Takže čau, vítejte u nového videa. Dnes tady máme takových pár menších přeprav, takový docela pohodový práce. Máme tady plno novinek, nebo nevím, jestli jsou to novinky, ale vysvětlíme si nějaký plán dnešního dne. Takže, jak jsem říkal, dneska máme pohodový den, tohle video bude točený tak jako na pohodu, tak jako takový spíš daily vlog. Je pondělí, je 30. Kolikátýho dneska je? Asi 30? Ne, 31. Jo, 31. Nezapomeňte si přehodit čas na tachografu a i po případě tady na polubním počítači. Renault to má tak, že se udělá i tady zároveň, takže super. U DAFa jsem musel každý jakoby zvlášť. A co náš dnešní den teda? No dnes, aktuálně jsem v Halámkách, dáme si píseček na Frimburk. Pak máme tam jednu fůrku z Plešovic do Kaplice. A pak teda musíme dojet natankovat, uděláme si pauzu na firmě, potřebuju dolít olej a stala se teď jedna taková zajímavá věc. Já jsem vyjel a už vlastně jsem si říkal, že mám jakoby ten kšilt jako spoiler, že je jako otevřený. Jak jsem vystoupil, jo, na křižovatce, zavřel jsem ho, jedu dál. Říkám, jo, dobrý. A jednou koukám, říkám, teď je zase otevřený. Tak jsem pak opodál vlastně před Lišovem zastavil, tak vylezu, no a zjistil jsem, že se asi tam něco stalo s tím patentem, jo, tam je vlastně takový háček, který to za to, myslím si, že tam, já nevím ani jak tam funguje, jestli tam je tam lanko, jestli tam pružinka asi nejspíš, tak možná už tam pružinka není, takže jsem se u toho hezky umazal, takže tak nějak jsem to rychle svázal gumou, jo, říkám, nebudu se zdržovat, navíc pršelo a celkově dneska ten den, já jsem myslel, že bych ještě umyl auto, ale asi to nemá cenu, no, není úplně počasí na to. Každopádně to by bylo tohle a zbytek dne, pak tam máme jednu přepravu do Rakouska, na Šenkáč, už jste tam se mnou byli, pohodička a zpátky se podíváme do Ločenic, kde budeme písek do Budějc. Bajvoko, se vším všudy, příjezd do Budějc kolem, já nevím, 2 hodiny asi, takže fajn práce, je pondělí ještě ke všemu, což jako neříkám, být třeba pátek, tak by to bylo trošku lepší, ale jako nevadí mi to, jo, třeba nemyslím to nějak blbě, jenom že prostě na pátek by tady ta práce třeba byla lepší, jo. Chtěl jsem vám něco natočit už minulý týden, ale tak nějak, když to tak řeknu, kola se točily, kilometry lítaly, ale úplně nebylo co točit, prostě já jsem se točil skoro každý den, Halámky, Frimburk, Plešovice, Kaplice, Halámky, Frimburk, Plešovice, Kaplice a takhle to šlo prostě tak nějak celý týden a fakt jako bylo to 9 hodin jízdy, 8,50, jo, prostě bylo to takový všelijaký. Jako nevadilo mi to, jo, já proti tomu nic nemám, ale jak říkám, bylo to takový náročný. Každopádně novinka ještě další, kterou tady zmíním a už to já dál nebudu protahovat, tak je, že nějaký 3 týdny zpátky jsem vám vydával tohle video. Dnes ho můžeme z půlky přetočit, jelikož 2 týdny zpátky jsem dostal nový návěs. Ten návěs je hodně podobný tomu starému, ale má věci prostě, které jsou mnohem výhodnější tady, ale to nebudu předbíhat, to si ukážeme až asi na konci videa, kde si je trošku prohlídnem. Je tam zase jiný plachtování, je to vlastně to, na který jsem dřív byl zvyklý. Ale zase maličko ještě rozdílný. Každopádně nebudu předbíhat, už dělat 15. Nějak to tady problikává. No a napsat papíry, musíme je odevzdat na firmě a no, půjdeme na tom zkrátka. Takže let's go.
Tak, naložený, stojíme na váze a vezmeme papíros a frčíme, no. Dneska teda nic extra čas, protože tohle je asi nejhorší čas, kdy jsem vyjížděl odsud, ale jako neříkám dneska pohoda, takže nechvátám, tam budeme někdy ve 8:45, nějak takhle, takže jako docela v klidu. Takže papírky máme a já myslím, že můžeme v klidu vyrazit na cestu a je přesně 25, takže tipuju, hádám, že tak kolem těch 8:45 tam jsme. Pak budeme kolem té 9 asi v Plešovicích, 9:30, po 9:30 to, no, pauza, jo, to nějak půjde. Tak, máme první fůru složenou, auto tady, je tady trošku sněhu, ale říkám si, že apríl je až zítra, takže doufám, že si to fakt dělá jenom legraci. Každopádně teď směr Plešovice, uděláme jednu fůru na betonárku, pak si dáme pauzu a uvidíme si nějaká moudra určitě u toho. Necháme si potvrdit papíry od našeho fajn, jak to říct, spolupracujícího a fajn borce, takže tě zdravím do videa, čau. A frčíme na firmu tankovat a ten volejíček udělat. Tak, takový update našeho dne, jo. Takže dali jsme volej, natankovali jsme a naložili na šenkáč do Rakouska a teďka teda jedeme do Rakouska s tím, že jsme akorát na Dolňáku, nebo téměř na Dolňáku. Tady můžete vidět takovou výstavbu naší dálnice. Docela, jako zase nemůžu říct, že nic nedělají, docela se to tady mění. To takovej trošku zase rozdíl. Jsem sám zvědavý, jak to tady bude, jelikož vždycky, když tady jedu, tak pak je tady nějaká změna, nebo změna jakoby v tom prostředí tady a je to takový zajímavý. Člověk si říká, že fakt vůbec neví, jak to tady povede. A na nějaký teda plány jsem se ani nedíval, abych pravdu řekl. Každopádně pojedu na dvořiště, překlapnem si, napíšem si kiláčky a mážem do Rakouska. Máme to ještě nějakých asi 30 kiláků, moc už ne, tak já myslím, že pohoda. Jinak ještě taková malá vsuvka, teď právě nastala taková situace, zajímavá. Kdo zná Kaplice nádraží, tak ví, že tam teď, tady musím podržet, teďka tam udělali prostě zkrátka, změnili hlavní tak, aby vedla od dálnice, což si myslím, že je docela jako logický krok. Ono přece jenom
aby ho dálnice vedla vedlejší. Si myslím, že by moc lidí tam nenajelo. Zkrátka, zase z té staré silnice je tam problém najet, jo. A zkrátka najde se místo mezi těma autama, jo, ono, kde prostě, jo, najde se mezera, člověk tam najede, jo, v klidu, jo. No a teď nastala taková situace zvláštní, nebo nevím jestli zvláštní, ale já jsem tam najel, před mnou auta dvě, z dálky se řídil nějaký Citroën, jo, ano, já jsem ho nějak neomezil, jo. Normálně jsem tam najel, stejně do té zatáčky on musí brzdit, že jo, nemůže tam nalítnout. Zdalo se mi teda, že ještě přidal, jo, to nevím, jako. Zkrátka prostě, myslím si, že ty lidi, jo, ještě začal blikat, já jsem se mu omluvil, prostě nepřišlo mi, že bych ho nějak omezil, ale dobře. Nevím. A tohle je věc, o které jsem chtěl taky mluvit v nějakém videu, protože lidi v dnešní době nejsou vůbec ohleduplní, jo, prostě chybí nějaká profesionalita, prostě já neříkám pustit každýho na každé křižovatce, kde nemá přednost, ale když vidím vytíženou křižovatku, vidím, že mu tam nic nejede, přibrzdím, bliknu, pustím ho, jo, prostě jako, nevím, já to třeba beru jako automatický, plno lidí to nebere tak a nevím, mně to přijde docela smutný, jo, prostě pak jsou kvůli tomu konflikty, jo, já dobrý, že udělám chybu, já to přiznám, ale zase jsem prostě člověk, který když může, tak pustí, jo, vidím prostě autobus, vyjet na hlavní pro něj neskutečné šílenství, protože prostě nemůže jen tak tam najet, že jo, nemůže ohrozit lidi, vlítnout tam někam, vidím, že tam má volno, přibrzdím, bliknu mu, nevím, myslím si, že to není těžký, ale většina lidí to nechápe. Každopádně mážeme směr Šenkáč, ať to máme složený. 3:45, docela fajn čas, si myslím. Tak nic. No nic, jdem na to. Tak nějak z celého dne jsme přeskočili k nám na parkování. Ločenice už jsem vám neukazoval, to zase necháme na jindy. No a naštěstí přestalo pršet. Auto samozřejmě je celé špinavé, jelikož prostě si myslím, že u nás v Čechách ty silnice jsou špinavý, tak prostě vždycky je špinavý. Šijete do Rakouska, tak jako taky samozřejmě, ale ne moc. Dávám sem schválně fotku z dvořiště. A no, teď to vypadá trošku jinak. Každopádně jdem na ten návěs. Tak, máme tady náš návěs. Novej. V uvozovkách novej, jo, v uvozovkách. Je lepší, je takovej fresh, když to tak řeknu, oproti černému. A v čem je lepší? No, je vyšší. Což je výhoda, jelikož pak tam jako naložíte 30 tun úplně v pohodě. Zvedací náprava jenom jedna, hezky drží vzduch. Jsou na tom hezčí kola a dávám sem fotku, snažil jsem se je vyleštit a docela se to podařilo, ještě druhá strana schází. Štve mě, že jsou tam furt tady ty nohy teda, no. A to ovládání celkově takový prostě, tam to bylo takový jednodušší. Tady je tyčka na plachtu, máme tady balkónek, takhle. Tohle je opravený, nebo bylo to zarezlý. Tak, nemáme lopatu. Takže tady balkónek, pak nějak klasický. Tady pak je na plachtu, tady se vlastně plachtuje. Plachta není vzadu, plachta je z boku klasický. Jo, a ještě jsem ji nepoužil, takže zatím nevím úplně přesný systém. Tak a teď tady
Zkusím nějak slést, abych se úplně nerozmás. Tak. No, teď to funguje. Co k tomu víc říct? Asi taky není úplně co ukazovat, koukneme na zadek. Tak zadek trošku jsem si polepšil ve světlech, který samozřejmě jsou špinavý. Já musím ještě vzít nějaký hadr nebo něco, ať jsou vidět světla. Výhoda je, že je tady okýnko. Výhoda je nevýhoda, no. Sem se to úplně nepoužívá, ale je fajn ho mít třeba na usejpání. Jinak tady klasika, tady taky ty kola, ještě na tyhle vypadají hůř, ještě jsem se na ně jako nedostal. Že ten návěs mám krátce, tady je žebřík. Jinak vlastně asi je to samý. Vypadá pěkně, nikde není nějaký nabůraný, nic. Prostě klasický takový návěs, zase asi hard rocksovej tady ten. Obejdem. No, takže tak nějak to vypadá. Já musím říct, že jsem s ním spokojený. Je to trošku zase o něco lepší, no. Pro tohle video to bude asi všechno. Já vám děkuji, že jste se dívali a těším se u dalšího videa. Tak nějak čas jsme trefili 3/4 na 3. Není to špatný. Takže jo, já jdu zbalit mažu domů. Tak se mějte. Čau.